streamu trošičku brzy. Jenom teda nedivte se tomu, že jsem, takže mluvím tak trošku unaveně, já jsem totiž do sebe trošku rychle kopnul skleničku vína, protože jsem si od táty maličko ochutnal, ale tak jako to spíš bylo proto, že červený víno je na krvinky, ale to je asi jedno. A takže můžeme, já teda tam tady pokračovat, vy, ještě kdo, pro ty z vás, co jste si nestihli minule poslechnout ten příběh té další kapitoly, sbírání dalšího srdce, tak vám to tam nechám, abyste aspoň něco trošku věděli. A pak můžeme pokračovat. No paráda, co je tohle za místo? Smrtelníče, dostal se spod chrám Boha, který má mnoho tváří. Je to pán severní oblohy, hrozivý Set. Ukryty hluboko ve spleti síní leží části srdce anděla duší. Zdi chrámu však bedlivě stráží bystré oči a vnímavé mysli. Jediná cesta dovnitř vede přes tyto pohřební místnosti. Zde těla jeho služebníků nacházejí věčné spočinutí. Takže se ode mě chce, abych našel další část srdce? Ano, to je třeba. Měj se však na pozoru, smrtelníče. Najít všechny části nebude nijak snadné, ne tak jako minule. A jak si vůbec můžeš myslet, že to doteď bylo snadné? Má znalost věcí, které mají nastat, to dokazuje. Brzy však oceníš pomoc démona, kterého jsem ti seslala. Jen doufám, že se ti podaří zdolat síly, které se semkly proti tobě. Jak jinak s mojí pomocí a s pomocí mého služebníka? Ty však uspěješ, takže je otázkou, zda prokážeš odvahu, vytrvalost a důvtip, vtip, alespoň v takové míře, jako měl tvůj bratr. Tudíž jdi a prokaž, že si zasloužíš mé milosrdenství. No, takže minule jsme si vlastně vylepšili ten meč, poslechli jsme si tady zase další zadání příběhu, já tady zkusím zase něco trošku porozbíjet, abych aspoň zkusil, jestli z něčeho tady zase vypadnou nějaký ty slzičky, většinou to takhle padá ze sudů, z kanopů, tady jako jsou tady ty kanopy a ještě mnoho dalšího, ale vypadá to, že tu toho moc není. A z našeho zadání úkolu máme zase opět hledat nějaký srdce, dokonce už jste si určitě všimli zase i z minula, že mám vylepšený meč, radši jsem si vylepšil meč, protože přece jenom já nevím, jak moc je tady ta hra promyšlená, jestli pak na konci bude ten meč silnější proti tomu finálnímu bossovi, anebo jak ono to vlastně je tady, ale to vám nebudu spoilerovat, i když tu hru možná všichni znáte, nebo aspoň někteří z vás. No. Takže démona furt máme, ten vypadá takhle, pěkný ksicht, a taky takový docela svalnatý, docela. No, nebudeme se tady ohlížet nad krásnou sexy postavou mého vnitřního já, a můžeme teda pokračovat. O, mumie! Co je? Tady ta mumie je nějaká silná, tyjo. Teď tam ty ostatní jsem zabil na nějaký dvě rány, no a vidíte, už mám zase půlku zdraví jenom. To je fakt výborný teda, fakt výborný teda. Když teda máme takhle o nějaký životy méně. Nevadí. Tady by snad neměli být až tak úplně složitý nepřátelé za začátku, což jsem docela rád. Ale docela si cením, že už takhle za začátku padá víc těch slz. Tak vidíte, teďko jsem zničil víc těch kanopů a normálně tady bylo k sebrání víc těch slos, no, z každého kanopu jedna, no. Když já přesně nevím, jestli se to jmenuje kanopy, ale asi jo, protože to vlastně to bylo v tom filmu Mumie, tam taky tomu říkali kanopy. No nic, pokračujeme teda, snad nás tady nebude čekat nic ošklivýho, tady nevidím nikde žádný uložení, ale aby taky ne. Co to bude tentokrát? Mumie?
No jasně, že mumie, ale tady ty z toho zbraní už jsou jako, ty už lehnou hned, jako koukám. Vlastně na 3 rány, no a tam ty bez zbraně, bez toho klacku zase chcípnou na 2. No, zřídlo života, to jsem strašně rád, že ho tady vidím. Zdá se, že si tu někdo zapomněl nějaký artefakt. No jo. A uložení, skvělý. A Tevaro, tady fakt nevím, jestli jsem si měl radši vylepšit toho démona, nebo něco jiného. Co vlastně jsem si tady měl opravdu vylepšit? Ten meč, nebo toho démona? Víte co, uděláme to jinak, já pak příště si budu rozhodovat, jestli vylepším démona, nebo jestli vylepším meč. A pak uvidíme. Ty vole! Já jsem debil. Tady mi zase vyskočilo něco na telefonu, vypadá to, jo, jasně, spravujte svůj kanál, bla bla bla, to mě nezajímá. Ach jo, jsem takový idiot. Další artefakt. Divil bych se, kdyby měli nějakou cenu. To jo, no, to je pravda. Ale víte co, já bych se asi měl ještě podívat tam dozadu, protože tam jsem vlastně nebyl. Co je třeba tady? Potřebuji něco, aby to fungovalo. Jasně. A co mě čeká zde? Aha. No, já se zatím podívám tady dozadu, jak jsem tam předtím byl. A uvidíme, co mě tam čeká za chvíli, jestli tam bude aspoň nějaký předmět na sebrání nebo něco. Sakra, co to bylo? Kolik máme slziček? 91, já potřebuji minimálně 100 na udělání jednoho, nebo ne udělání jednoho, no prostě, abych mohl mít aspoň jedno kouzlo. A nebo 110, abych mohl mít tam tu špetku chaosu, která obrací nepřátelé proti svým spolubojovníkům, což je super. To je mumie, no. Zhyň, Tutanchamone! Zemři! Já si myslím, že ono se tady to, že tady o tom se vlastně i říká RPGčko, protože vlastně většinou, že vlastně expíte tu vaši postavu, ale vlastně expíte i ty zbraně. A čím víc budeme používat tyhle ty útoky, jak takhle zmáčknu levý tlačítko myši a ono se ten meč rozsvítí, tak tím víc pak budeme těch nových schopností získávat. A to je fajn, protože právě ty nový útoky jsou potřeba. Přeci jenom byste asi nechtěli vyrazit do boje bez toho. Já tady ještě zkusím trošku vylikvidovat. Aspoň takhle na dálku tamtoho šmejda se střelím. No výborně, tak tu jsem minul fakt hezky. Já se teda skočím ještě do healnout, aby nechci tady přece jenom zase chcípnout hned na začátku. A jelikož jsem furt na začátku, tak vlastně já si to tady ještě radši uložím rovnou, což jsem asi mohl spíš až potom. Výborně, máme plný počet zdraví, ale já dbám víc na tu pořádnost, takže já radši si to uložím, když mám plný počet životů, ať se pak nemusím trápit nad tím, že zase chcípnu někde, kde nebude zřídlo a ani obchod. Radši to tady pořádně prošmejdím, co kdyby tady náhodou někde byly nějaký ty slzy.
Ale koukám, že tu nikde nic nevidím a oni tady ty zombíci asi byli jen jednou. Tamto je teda ta jedna příchozí cesta, kterou jsme přišli. Tam ta druhá je zase to, jak jsme tam měli to uložení, že jo? A další kousek, výborně. Modrý Ank. Tady to je vlastně taková část dery, kde vlastně hodně sbíráte ty Anky a musíte zase prostě odemknout nějaký tajný dveře nebo něco. Není to vlastně ani nic těžkýho, prostě jenom musíte sebrat tři a pak si to budete odemknout. Teda aspoň myslím, že byly tři. Jo, super, byly tři. Teď jenom abych je tam dal ve správném pořadí, ale já myslím, že jo, že ona by mě ta hra upozornila, kdybych to tam dával blbě. Mrtvej skin. Mrtvej skin, dobrý skin. Jo, tak oni se vlastně dají takhle zabíjet normálně tím obyčejným sekáním, protože ono to zase tolik nežere tu energii, kterou potřebujete. Ale ono přece jenom je to asi lepší používat spíš to krytí s těmi super útoky, protože tím krytím se kryjete. Super útoky jsou od toho, abyste prostě zabíjeli nepřátelé jednodušeji. Mně se zdálo, že jsem tady slyšel nějaký zachrčení nebo co, jako kdyby tady zachrčela mumie. To je jenom textura, bez vám. Tady nic není, super. Asi nic. Já se podívám, jestli tu někdo, ne, nikdo tu není, to je škoda, no tak já se to pokusím nějak protáhnout ten stream zase na nějakou určitou dobu. Je mi líto, hoši, ale já bych to viděl trochu jinak. Tady se mi stejně doplní munice, hajzlové. Aha, počkat. Ach, jo. takže musím po staru. Jako když nad tím celkem přemýšlíte, nad tím jak to hrát, tak si myslím, že je to ještě jednoduchá hra, ale tady máme teda shop. Tak si půjdeme nechat doplnit munici a životy. Tady je teda ty kouzla, ale já jsem to vlastně chtěl, já vlastně nechci úplně všechny ty kouzla. Protože tadyhle v té hře vlastně ani nejdou úplně všechny kouzla snad nakoupit. Tady na to potřebujete stovku. Tohle jsem si asi už koupil, protože to tady nemám. Lepka smrti, stovka, zmražení 150. Tady to bylo 200, to si pamatuju. Tohle to je 80, to já ale nechci. 110, ohnivá stěna a tohle to už jsem si koupil. Tak co já bych teda... Každý jeho útok je silnější a některé nepřátelé i zapálí. No ale to já zatím nechci. Já jsem myslel, že se ještě půjdu někam nazbírat tuhletu první stovku. A koupil bych rovnou tohleto, ať potom to splnění toho hlavního úkolu máme jednodušší. Tak jo, tak se to asi půjdeme někam podívat. Ty démoni jsou přece jenom takový vychcánci, že jo, takže... Kolik máme? 96 a já potřebuji ještě 4. To je 98. Skvělý. A do prdele. Tu dalšího tupouna. Jo.
Však výborně. A zase pak jsme to sebrali, ne? Tohle to si seberu potom. Já tady potřebuju aspoň... Aspoň ty slzy ještě nějaký sebrat. 93,9 do prde, ale já chci ještě aspoň jednu. Růžový lotosový klíč. No jo, skvělý, ale co teď? Tady nic teda. Tady taky nic. Hergot tak... O, teď jsem si pěkně namlou zuby. Já tam teďko nechodím proto, abych sem si doplnil munici, protože tu mám plnou, ale hlavně proto, že ono, když tam vlezete, tak ono vám to doplní i životy, takže aspoň tak. A to prdala, co jsem nechtěl. No, tady jsou nějaký lišáci, nebo co to je zas. Tady tudy jsem určitě přišel. No jo, tady si trošku máknu teďka lidi, protože já zrovna tady si nepamatuju kudy zpátky, nebo kudy dál teda. Jsem chtěl říct. A to by právě chtělo to vědět, kudy dál teda. Potřebuji něco, aby to fungovalo. Ježiš, zase mě ten blbej Pinterest otravuje, abych se koukal na nějaký nástěnky. Potřebuji něco, aby to fungovalo. Tak demo mi to asi neotevře, bez vám. Počkat. Aha, nevím, to je nějaký meč jenom. A tady ten koukám pěkně rychlej teda. Ten nemá žádný problémy, že by byl pomaloučkej aspoň. Tady to nikam nevede. Tady to taky nic nedělá, koukám. Teda jako kdyby to bylo, kdyby to aspoň něco bylo, že jo. No, jako jsem si vylepšil ten meč, tak v té předchozí kapitole tak budu používat meč, no, ale bylo by fajn ještě nazbírat někde alespoň ještě jednu slzu a pak si jít fofrem koupit to kouzlo. Já jsem myslel, jestli to není tady něco, nebo je takhle. Ono to má otevřít tudy, ale... Nebo odsaď. Co tady? Nic. Co to? Ježiš, jsem se lekl. No vydá, ale hodně jsem přišel, o hodně životů jsem přišel. Nebo neříkejte mi, že tu ještě někdo je. Já jsem chtěl jít do toho obchodu. Jasně, jak jinak.
Víte co? Já se tam zkusím vrátit zpátky do toho shopu a nějak si to tam... Nějak se tam prostě dohýluju, ať aspoň můžu pak zase pokračovat dál. Protože mi se fakt jako nechce jít pokračovat nějak dál, když nebudu mít životy vůbec. A tady to je vlastně taková cestovní lékárnička aspoň. Nebo víte co? Já se kouknu, co vlastně tady dalšího můžu koupit. 99 jich mám a můžu koupit lepku smrti. A nebo... Nebo za 100 koupit špetku chaosu. Nebo že bych radši koupil ten plamen nenávisti. Ono pak těch shopů bude ještě dost, takže jako... Tak jo, tak koupíme tohle. Jo, necháme si doplnit tu energii a za chvilku tam vyrazíme je trošku střískat. No, tak je nestřískáme bezva. Což je docela škoda, jsem myslel, že jim namelu držku. Ale já si tam s ním poradím nějak. I to jsou jenom tyhle ty. No tak bezva, to je výborný. To si zase s nima neporadím teďka. Je jich prostě hodně, no. Měl jsem si prostě šetřit ty body. Nebo já tam zkusím proběhnout, prostě tam prosprintím a uvidím... Z toho všeho zabíjení mi začíná být nevolno. Jo, oni jsou tamhle ty slzy, no tak to jo, tak počkejte, tak to já to udělám jinak, to já to udělám fakt jinak. To asi je, to já to fakt ale udělám úplně jinak teďko. Jelikož já mám málo životů, tak já si nejdříve vrátím si doplnit to zdraví, protože tam kdyby mě pak trefili, tak jsem pěkně v řiti. A pak tam poběžím sebrat ty slzy. No a pak teprve to doběhnu koupit to kouzlo. Dobrý. Máme plný životy, tak můžeme zase běžet. Zase si to skočíme tam uložit, ať máme plný počet zdraví. A proběhneme tam teda sebrat ty slzy. Já to radši udělám také trošku vychcaně, jo, protože já si prostě tuhletu hru chci co nejvíc usnadnit. Ona jak je stará, tak jste se asi všimli, že prostě pak takhle to sekání prostě není nic moc, no. Musíte takhle třeba i hodně jako sekat, že jo, prostě musíte koukat a otáčet se hodně rychle a jak se otáčíte, tak on pak ten hrdina bude sekat. Z toho všeho zabíjení mi začíná být nevolno. Jasně. Ty vole, koukám hlavně, jak se to povede.
Nebo jsou ještě slzy tamhle, ježišmarja, ty vole, tady je to úplně přeslzováno. Nebo jsem si spíš asi fakt měl správně vylepšovat toho démona. Ono, ale já právě nevím, jestli, já už to, jak jsem říkal, že si to nepamatuju, tak jestli on tam bude finální boss, ten démon, tak aby pak na konci té hry nebyl těžkej. Tak si radši vylepšuju meč. Takže špetka chaosu. Démon sešle kouzlo na nepřítele a ten poté napadne a začne bojovat s ostatními nepřáteli. Což je výborný. To je přesně to, co právě potřebuju. Abych to měl o hodně jednodušší, když se tam pak objevují nějaký ty těžkouděnci, tak ty aspoň mi tam pozabíjej ty slabší nepřátelé. A tím pádem já budu mít toho obrovskýho hajzla jenom pro sebe, že jo. Což je fajn. Zase si to uložíme. Co je? No jo, ono to vlastně na poprvé nic nedělá, no. Tak počkejte, tak já si dávím, to přehodím na to kouzlo. Tak radši zase chvíli počkáme. To bude vteřinka, když se podívejte, jak se to krásně rychle doplňuje. Se jenom podívám, jestli tady... Ne, furt tu nikdo není. A natáčím půl hodiny teprv. Včera jsem teda zatím dělal svůj nejdelší stream, no, který jsem dělal něco málo přes 3 hodiny. Co se dalo dělat, když se mi nějak nedařit. Aha. No tak to jsem si moc nepomohl teda. Já jsem chtěl, aby to působilo nějaký čas. A ono nic. No tak teď ten šíp mě teďka málem trefil. Ježiš, je tohle nějaký gekon. Teď má bojovat se s ostatníma, ne? Nebo by spíš bylo asi fajn si je trošku nalákat na jednu stranu a teprve potom s nimi bojovat. Teda tady to ale musí být hodně složitý mechanismus, jak tady ty dveře vlastně odemykaly. Tak jo, můžem. Ne, pozabijte se mezi sebou. Nebo já to ještě udělám jednodušeji, jako jsem si nakoupil munici. Tady to kouzlo hold můžu pak využívat na nějaký ty silnější oponenty. Ježišimara, já blbec tam ještě stojím v ráně. Takže zase si doběhneme udělat životy.
Já vím, jsem s ním trapnej. Jako kdybych to nehrál na streamu, tak bych to dělal trochu jinak, ale možná bych si na streamu, teda mimo stream bych si radši udělal normálně lehkou obtížnost, protože tady to je přece jenom fakt něco jiného. Je to úplně jednoduchý, ježiš. Nechápu, proč ty lidi mají s tím takový problém s touhle hrou. Promiňte, jenom si z vás dělám prdel. No vejda, tolik šípů jsem na jednom místě ještě neviděl, sakra. Tady jich je nějak najednou. Ale on je tamhle ten nějak zaseknutý trochu, takže já ho trošku poškádlím. Tady mám přece jenom tu kůž. No vidíš, hajzliku, že umíš umřít. Teďka jenom doufejme, že tady nebude nějaký menší boss nebo něco, ten by se mi takovou možná i docela hodil, abych sem ho tam očaroval tím šílenstvím. Mohlo by to být o něco jednodušší pak, protože on pak jak bude v tom bojovém záchvatu, tak já ho můžu pak řezat hlava nehlava. A víte co, já si to tady trošku ještě proběhnu, protože přece jenom ty slzy jsou důležitý i pro mě. Já chci mít prostě těch kouzel co nejvíc. I kdybych měl fakt odemykat i každý skrytý dveře. Což těch skrytých dveří tu moc nebude asi. Takže co se dá dělat? Tohle musí jít otevřít jinak. A ještě do hajzlu s tím. Tak nevím. Je tam patří ty lotosy, jo. No tak ale teda kde je ten další? Jedině, že by to bylo tudy. Sakra. Aha. Jak on to jenom tak šoupe, ty vodo. To je fakt trapný tady s tou hrou, teda to mohli fakt tu hru pěkně vymyslet aspoň. Teď to je jako kdybych hrál nějakou lepší verzi Minecraftu. Tak tady to zřídlo si tu necháme.
Žlutý lotosový klíč, OK. Jako, co jsem taky tak zaregistroval, tak tyhle ty mise nebývají tak úplně dlouhý. Stačí jenom jako fakt jako se tady trošku probojovat jenom a máte klid. A hlavně to musíte umět, hlavně teda si moc nevylepšujte toho démona, jak jsem říkal, protože tady fakt ještě si úplně nepamatuju a musím pak taky tu hru proběhnout až úplně nakonec, abych prostě věděl, jak ono to pak tady je s tím finálním bossem. A já zrovna tak koukám, že já budu za chvilku muset dát nabíjet telefon, protože jak já si zase čtu ty vaše komentáře na tom. No, teďka to je asi zbytečný, ale i tak. No, kostrovni. Jo, seřešte se mezi sebou. Výborný. Co je? Tak udělej to kouzlo, ne? No, výborně, aspoň toho jednoho, že jsi zabil. Já to půjdu radši uložit, ne uložit, ale já si to radši půjdu teďko jako doplnit to zdraví rovnou, když tady máme u sebe to zřídlo. A ještě jsme ho vlastně ani nepoužili, že jo, takže ono je to tím lépe pro mě. Dál to nejde. Jasný. Jo, stará hra, ale jako ten herní systém je celkem zajímavý. Takže kudy? Asi tudy. Ale já si myslím, my jsme asi ještě nesebrali žádnou druhou část srdce, ne? To by nás ta hra někam zavedla. Abys mě alespoň říct, kde to vlastně sakra jsem? A co asi tak mám dělat? A kam odsud mám jít? No vidím, že se ti podařilo dostat přes první nádvoří Setova chrám. Tohle je druhé a tohle je druhý pylon. Je vidět také bránu, která stojí v cestě do velké sloupové síně a vnitřní svatyně. Ta brána je zavřená, ty musíš dovnitř, ovšem později a jindy. Tak jo, to vyřídíme potom. Co ale teď? Musíš se dostat přes tyhle zdi a pátrat po své kletbě dole v hlubině. Dole ve strašlivých kryptách zahalených stíny. Tam je ukryt poklad. Poklad? Máš na mysli srdce? Jen jeho část, tu, kterou stráží prastará moc. Jenže nejdřív se tam musíš dostat. Neplýtvej svým časem kladením otázek. Rozhlédni se, najdi cestu kudy dovnitř. Měj se však na pozoru před strážci druhého pylonu a brány bez ptah. Ty vole, hrdino, kde asi tak můžeš bejt? Ty vole, teď tu jsou zase čtyři.
Aha, on mě asi někdo picnul. Ach jo. Tady je toho prostě smůla, no. Že prostě musíte furt zabíjet a tady to nefunguje prostě, že jim utečete, vyhnete se jim, jako to bylo třeba nevím, jestli to bylo nějak podobně v Perském princovi, ale v některých hrách to tak prostě máte, jo, že nemusíte s nimi bojovat, prostě můžete před nimi jenom utíct. No ale to dělají poseroutkové, takže já se s nimi hezky utkám. Ty vole, jak to mám s nima udělat, když furt utíkají, hajzlové. No vidíš, jo, myš chcípnou, hajzle. No, výborně, tyjo, tak kde se furt berou, teď tam, to není normální, že bych tady najednou bylo tolik. Já už na tom mrdám, ty vole. Ty vole, tak... No vidíš. No jo, strašně starý. Ale jako už mi to docela jde, koukám. Už jsem jich zabil dost. Ale nechci prostě, aby mě tady furt zabíjeli, kurva. No, bezva, takže démon nemůže svoje kouzlo použít. Je, oni jsou ještě nahoře, aha. No tak to si fakt pomůžu teďko, když je nedokážu ani zabít. Jako lidi, jestli se s tímhletím budu ještě dlouho srát, tak já se tam normálně nakulím nesmrtelnost a je to. A vlastně vidíte, teď já mám vlastně tu nesmrtelnost od toho démona. Tady vlastně můžu hezky odstřelovat.
Tak jo, doufám, že tu... Jo, tohle ten je taky mrtvej, dobrý. Teď jenom sejmout toho... Doufám, že tam ještě není nějaký jeden. Ono takhle, jak se prostě zubatí ty textury, tak já kolikrát fakt nevím, jestli najednou se to tam zubatí, jenom protože tam vylejzá další a... Fakt jako tady, fakt nevím, jestli mám klid už. Jako já vím, že ještě tam byl jeden nahoře, ale... Čekejte, já si radši nabiju. Což je posledních 7 nábojů. Doufejme, že ho zabil ten pád. A jo, a taky vypadá to, že ho zabil. Se teda podívám, no ty vole, já tady těch šípů budu mít. No ne, a fakt, že jo. Vlastně já jsem předtím sebral meč, no tak to jo. Meč, který je mi stejně k hovnu. Tak, teďka se jenom já nesmím někam spadnout, aby... Takže si tam dám radši chůzi. Heleme se! Atrakce pro turisty! Tak však jasný, ne? Yes. Máme uložení, ty vado, tady to byl fakt hodně těžký úsek, ta pistole. Ta vám lidičky kolikrát zachrání život. To je taková zbraň poslední pomoci. A já se hlavně chci podívat taky tady dozadu. Jestli mě tam taky něco nečeká. Nějaká ta sladkost. Že jo, no ty vole, tak těch tady je, tak teď to nesmím posát. No ty vole, tady se fakt musíte hodně soustředit, já to fakt nechci posrat. Uložení sladké zřídlo života. A teďka by to fakt bylo hodně trapný, kdyby tady najednou byl další nějaký nepřítel, to bych se asi posral z teky.
Jo, no tak ty mi dali teďka. Sakra! Dál to nejde. Ty vole. Musím být upřímný, tohleto jsem fakt nečekal teďka, že tady bude nějaký další nepřítel. Ale aspoň tu jsou slzy. Protože vždycky tady to jedno, tady to vypadá jako nějaký velký, to, jako nějaká velká skrytá místnost. Nebo aspoň malá ty vado, kde by to byla. Tady nějaký had, koukám. Já se ale podívám nejdříve asi dolů. Tadyhle dolů, jestli tam něco nebylo. Jo, ono je tady ještě něco taky. No jo, občas se to stát musí. A tady to hlavně koukám, že bude jedno velký bludiště hlavně. Jen jeden náboj, tak teďko hlavně to bude celý omíření do hlavy. A taky že jo. Oni se asi ty pochodně dají zapálit jen jednou.
No jako mělo by se tam mít nějak dostat tudy, ale... Ale jak? Tak tady to asi nevylezu, koukám. Bezva, tak to taky nejde. Tak já si to radši zase půjdu uložit. Sice... Asi zbytečně, když teďko tady na mě bude vybíhat plno nepřátel, ale... Ale uložení není nikdy dost. Dej to vlastně furt opakuju. Tak se asi koukneme, co je tady, než tam půjdeme, tam to vypadá spíš, jako by to byla cesta dál. A ono tady koukám zřídlo. Ty vole. Tak to kdybych to věděl, dřív, tak jsem tak jdu radši sem. Tady ta hra je prostě hodně divně udělaná, že prostě vy můžete jakkoliv sekat tím mečem, ať už je jakkoliv silnej a vylepšenej, ale prostě nikdy nebude tak silnej natolik, abyste prostě s ním přeprali třeba dva nepřátelé najednou, že jo? To byste museli být fakt hodně šikovný, abyste mohli tadyhle nepřátelé prostě pozabíjet, že jo, jak nic. To už radši používejte spíš toho démona takhle a vůbec si ho nevylepšujte, prostě používejte místo démona meč na nějaký ty slabší enemáky, ten využijete asi nejčastěji nebo silnější, když je jenom jeden. A když jich je takhle víc, tak rozhodně tak používejte třeba toho démona radši. Tady nic není, koukám. Tady to vypadá, jako by to byly nějaké ložnice. No jo, staré nostalgické hry, ty mají prostě svoje kouzlo. No, a další zřídlo je tady, koukám. Tak tím lépe i pro mě, no. Tady je zase nějaký, koukám, strop, že je pryč. No, já teda mizím zpátky. A můžeme pokračovat dálej. Jída.
No, proč jdu vlastně sem, ona ta hra je prostě udělaná tak, že můžete jít jakkoliv a koliv dál, že jo, a nebo zpátky a prostě když půjdete zpátky, tak on ten nepřítel za váma nejde. Jako mám doplněnou munici, teda energii, tak budeme se sekat. Což nám bylo předplatný, když jsme vlastně použili jenom pár facek. No, radši nebudeme pokoušet blbosti a rovnou si půjdu zase doplnit životy. Tam předtím jsem si vlastně v tom zřídle ty životy doplnil hned. Co je, jsem tam zase zasekli v textuře nebo co? Výborně. Ne, žádný sprint. Akorát co mi tadyhle u téhle hry trošku sere je to, že vlastně pokud projdete třeba první kapitolu a seberete nějakou část, tak vy pak právě nevíte ani pořádně, jestli jste sebrali všechny, a jestli pak máte sbírat ty ostatní v další části, nebo jestli jste v té první části měli sebrat všechny tři části třeba nějakého klíče. To mi trošku sere, že to kolikrát v tomhletom případě ani nevím. No, toho se mi nechce líbit. A tady to je taky zamčený, koukám. Potřebuji něco, aby to fungovalo. Co vlastně říkali v tom tutoriálu, že musím, některé místnosti jdou odemknout jenom jako zmáčknutím něčeho na zdi, nebo pokud démon na to stačí. Ne, démon na to nestačí, škoda. A nebo se to odemyká i tím, že jako pochodní něco zapálím. Tady už jsem vlastně byl, tam taky byly oživovače. No, tady si trošku máknu teď. To má být podle mě tady. Tady jako z tohohle rohu tam mám nějak vyskočit, ale... Stejně to nic nedělá, kurva. Tak já nevím, tak já tam zkusím zatím dát tyhle ty figurky a... Sem je ten zlatý. Tady je tenhle ten. Potřebuji něco, aby to fungovalo. Ano jo. Tadyhle na to prostě vyskočit nejde, koukám. No tak to tady budeme trošku díl teda, protože já už si zrovna tady tu hru fakt nepamatuju. Tady to taky nic nedělá, koukám. Tady jsem byl. No tak...
God. Jo, tady jsem nechal kanopy ještě. Ale k čemu mi to bylo? Tak se zkusíme vrátit zpátky a uvidíme, no, jestli tam se tam dá něčím teda pohnout. Jo, to je zbraň na zemi. Tak co teda? Se musím koukat, no, jestli tady náhodou něco není na zdi. Nebo nesebral jsem ještě něco jiného? Ne, mám jenom kuši a dvě srdce. No, víte co, já dám asi na chvíli be right back a když tak potom se zkusím teda podívat, teda já se zkusím podívat teď, ale já potřebuji hlavně vědět, jako co mám dělat tady a hlavně teďko nevím, jak se tady ta mise jmenuje, takže to musím najít po partech. Dávám hol silnému
černé diamanty, jak vládá do mých braní meč. V očích má lásku i krutost bojů, ztracených propastí steků. Dnes já plodím za studených nocí, předávám země mých předků. Odců temnoty věčných bojovníků, předávám dědictví čisté mysle. Tak nevím. Tak nevím.
místnost! Plešoun. Tohle místo vypadá pěkně strašidelně. To je pravda. A ty stále nemáš ani ponětí, co je za bránou. Vstoupil jsi na teritorium štíří bohyně Serket. Nalézá se ve velké hloubce pod Setovým chrámem. Jen málo těch, kteří na toto místo vkročili, se dostalo zase ven. Jenže ty dovnitř musíš. A tam najdeš část srdce anděla duší. Právě teď slyším jeho tlukot. Volá nás, vezmi jej. Avšak pozor, smrtelníče, v temnotách číhá odporný Serketův potomek. Už o tobě ví a už na tebe čeká.
sladoučký rostovilý štírek. Sakra! Zajímalo by mě, co se stane, když stisknu tenhle kámen. Nic, ale možná... Tohle musí jít otevřít jinak.
tohle je už ta poslední kapka. Štíři?
hoří plameny, svítí černý kameny, dotýkáš se rameny, zlatý záře znamený, z nebe prší krev, z nebe prší krev, z nebe prší krev, z nebe prší krev.
Co když víme, co právě posloucháte? Sledujte nové šestidílné špionážní drama Bezvědomí od 17. listopadu na HBO GO. Vy jste ho do něčeho namočil, že jo? O čem to mluvíte? Vyzkoušejte na 7 dní zdarma na HBOGO.cz.
Haka, už dost. Teďko už začínám být fakt nasranej. Teď víte proč? Protože já jsem celou dobu měl vyplý zvuk. Takže doufám, že tady mezi tím někdo nepřišel koukat na stream a... Co je? Já mám zase něco na prstě, že mi to ne... Že mi to nesnímá prst nebo co? No tak... O, konečně. No nic, vypadá to, že to vůbec nikdo nebyl. Já si nastavím kouzlo zmrazení času. Který se mi může pak na ty štíry aspoň docela hodit. No výborně, tak teď jsem úplně v píči. Já je měl právě jako první asi radši zabít. Já si právě jako nejsem jistý, jestli i tady někde náhodou nebylo nějaké další zřídlo nebo něco. Ale to spíš asi ne. Je už ta poslední kapka. Štíři? Vím, je to trochu trapný, ale já si je potřebuji nějak nalákat. Aha, tak ono to jde i takhle na krajíček, no tak to jo. Tím líp pro mě teda. A jako šípů mám hodně, takže aspoň to vypotřebuju nějak, ty šípy. Co je, střílej! Ještě teda, že jsou ty čtyři jenom dva, no tak. No, hurá. Teda jako...
aspoň myslím, že byl jenom dva, ale tamhle koukám zase, že je vzadu zřídlo. Ale fakt jako promiňte lidi, já tohle to jsem fakt nevěděl s tím vypnutým teda mikrofonem, takže jako to mě fakt mrzí, že tako nebylo slyšet ten mikrofon. Ještě do toho mám nějaký porouchaný ten na ty streamy, ten co ukazuje ty písničky a přitom jsem na to dělal návody, návod, ale ten návod jsem ještě dělal, když jsem měl Windows 7. A já právě tako nevím, jak ono to funguje u Windows 10. No, tak teďka to bude trošku zajímavější, ale aspoň tady na chvilku nejsou žádný nepřátelé. Protože tu bude... Ne! Velký ne, tu bude! já jsem taky debil. No ale mám to tam uložený aspoň, takže v pohodě. Že bych na ně teď zkusil na ty zombíky. To zmražení. Abych vyzkoušel, jak to funguje. Tak tohle proč nebojuje ten debil? Vždyť ty vole, co to je? Kurva, on nic nedělá. Výborně, další vyplencaný zřídlo. Ty vole, mě tady normálně nakopou prdel dva blbý zombíci. Nebo mumie teda. To je úplně jedno, co ono to je, ale jsou to prostě svině. Nějaký spletitý tady. To je vole, co to kurva je? Proč vždycky skočí tak blbě, že spadne dolů? Jako, vždycky si můžete všimnout, že u mých streamů, že já když mluvím, ze začátku, tak já mluvím relativně slušně, ale jakmile prostě už v těch hrách strašně prohrávám, tak já se začnu stekat a teda rozčulovat a prostě už pak nadávám jak dlažnič. Že to jsou čarodějové, nějaký mágové jenom. No ty mi teda dávaj zase! Amulet, vezmu si ho. Ty vole, nějaký úplně blbý posraný mágové a oni mi tady totálně nakopou prdel, no ale tamhle je naštěstí taky oživovač, takže v pohodě. To je taková útěcha, ty vole, když najednou víte, když někde máte poblíž u sebe oživovadlo.
No, tady ještě úložiště. To je rovnou fakt velká, fakt ještě jako útěcha navíc, když najednou prostě někde jste, uložíte si to a ještě si můžete doplnit životy. Nebo nejdřív doplnit životy a potom uložit hru. Proč je to tady dvakrát, to fakt nevím. Tohle musí jít otevřít jinak. Ještě, že máme tak strašně chvíli hodinu, co? Tak asi vezmu asi rovnou ten jeho meč. Ten vypadá docela zajímavě. Spíš to vypadá jako sekera. Jestli radši zase půjdeme dát uložení, nechci přijít ani o trošku života. Na to, že o tuhle tu superovou pozici. Jak jsme až moc vysoko? Vypadá to, že už jsme asi úplně vysoko. Ty mě tady krmějí těma oživovadlama. Proč to furt bere? No, teď to vezmi. A samozřejmě další uložení. Takhle to má správně být. Tak to asi nejde ustřílet, skvělý. Navíc mi dává brutální nakládačku ještě. Tadyhle ale fakt nevím, i když vlastně ona to říkala, ta andělská duše, že teďko celkem... Mám vůbec zaplý mikrofon? Jo, mám ho zaplý, skvělý. Že vlastně potom, teď bychom měli jako dost ocenit pomoc samotného démona, co máme v sobě. A já právě jenom doufám, že to je teďko tady ten štír. Jaká je tady nějaká zaseklá, skvělý, můžu jí sesekat. Teďka bude chvíli je dobrý, abych radši utíkal.
Takže doprava a doleva, jo? Oh, tak to je krásný. Tak jo, mám první část. Skvělé, teď musíš projít říší mrtvých. Pohřebiště Setových vysokých kněží máš přímo před sebou. A stačí jen projít, ne? Musíš najít kouzlo vyryté do starobylé kamenné desky. To kouzlo otvírá vstup do krypty. Ach tak, tak já budu kouzlit. No, tak dobrý, no, tak já myslím, že první část toho dalšího srdce bychom měli. Měli by být celkem čtyři. Jako, myslím, celkem čtyři, ty úplný srdce. A já bych to asi už teď rád vypnul, ten stream, takže já myslím, že máme celkem to, co jsme potřebovali. Dostali jsme nový útok, ten je tenhle. Jo, takovýhle jsme dostali. Pak jich bude ještě mnohem víc, pak už se budou skládat třeba ze čtyř tlačítek, nebo ze tří, to už je pak tak nějak různý. A já si myslím, že další stream pak budu točit zase asi příště, abych tam snad už dozbíral ty poslední dvě části toho srdce, no. Tady se teda fakt omlouvám, že jsem tam teda ten zvuk zapomněl zapnout, ale tak snad to nějak tomu nebrání, tomu koukání. Stejně jsem pak tady v tom B-Rideback ještě pouštěl hudbu nějakou. Tak jo. Tak já se zase na vás budu těšit příště, mějte se fajn a zatím ahoj a zase u příštího streamu, čau.